Vítám vás u dalšího dílu našeho svazového podcastu. Dnes si čas na podcast udělal halový mistr Evropy ve vrhu koulí Tomáš Staněk. Ahoj Tome. Ahoj. Tak já tě tady vítám a začnu tak zlehka. Ty si sám říkal, že to v poslední době vypadá, jako by trošku odcházela gravitace. <laughs> <laughs> Jak jsi to vyslal? <laughs> Tady to, tady to slovní spojení se vlastně jo, zrodilo v Doha, že jo, kde, kde byla asi nejšílenější soutěž ve vrhu koulí vůbec, co, jako, co kdy byla. Oni poslední, poslední dobou se to furt jako stupňovalo, že vždycky se říkalo, co šampiona, tak vlastně, že ta osmička je nejkvalitnější, co, co kdy byla. Ale tady opravdu to bylo jako šílený, no bylo 22,90, že ona medaily to je. To je úplně jako Neskutečný. šílený. No. A takže vlastně čtvrtý, že jo? ještě byly romány za 22,50, takže to jako mít bramboru za takovýhle metr je opravdu úlet. A no a tam jsem to nějak tak jako v rozhovoru řekl a ujalo se to podobně jako slogan Kristýny Meky, že jo, po olympiádě. A no a jako je to, ta, je to tak, no částečně, asi možná to může být i tím, že spoustu lidí začalo házet otočkou, teď už, teď už nevidíme skoro žádného sunaře, že jo? předtím byl Láďa Prašil, David Storl, Španěl jeden mm -hmm. a ještě, ještě pár jich bylo a teď vlastně všichni jako nějak pilují tu otočku. Spousta těch koulařů to staví, nebo spíš většina to staví prostě na enormní síle, která se pěstuje hlavně v Americe. Já teda moc nechápu, jak jim to jde prostě, jo, takhle, takhle šíleně vyhnat vyhnat, prostě, že dají třeba na přímístění 210 kg, 220 úplně, tak to, je skoro, za jsou skoro spěrači, že jo, no, a, a, do toho vlastně ještě dokážou házet, no. Já jsem spíš taková stará škola, rozví, rozvíjenej, že musím i běhat, nějaký překážky, prostě medíky, takový, jakoby všestranně se rozvíjet, no, a oni to berou čistě přes sílu, no, a někomu to, někomu to svědčí, no. No pro ty, co to vlastně nevíte, já jsem teda byl taky sám docela překvapený, my jsme s Tomášem byli spolu na jedné akci od České spořitelny, kde to bylo pro veřejnost a běhal s nám taký krátký sprint <laughs> mezi buňkama a Tomáš tam na tom sprintu byl úplně neskutečný, jako člověk by si řekl jako vrhač, že asi prostě ne, ale ta výbušnost tam je prostě asi důležitá hodně, ale ještě mi objasní mě jako lajkovi ten rozdíl mezi tou otočkou a tím sunem, je to tak opravdu jako diametrálně jako jiný v tom, že ta, ten, ta otočka jakoby, uh, ti dá jako, asi teda hází se s ní dál, vrhá? Uh, no, tak, takhle jako říct se to nedá. V průměru teď poslední dobou to vychází, protože samozřejmě uh, hodně těch lidí, těch jako, i talentů, supertalentů, prostě všichni jdou otočku, že otočku. Tak by si člověk řekl, že otočkou se háže dál. Ale když se my koukneme jakoby, na, dej, na, dej, na nejlepší světové výkony, tak Svěťák teď už teda neplatí, ale dřív byl Randy Hobart 2312 12 a Timmerman hodil Sunen 2306, 06 jo, takže to je prostě skoro není žádný rozdíl, že jo. ale teď, teď hold prostě nikdo už Sunen moc nedělá, no, tak teď se dá říct, že točkou se hází dál. No. A dejme tomu ze začátku tvé kariéry, jestli si to správně pamatuju, tak ty jsi byl jeden z mála jako těch asi otočkářů, ne, který tak byl a teď se to postupně trošku asi rozvíjí, to je nějaký trend teda asi? No já jsem začal vlastně otočku v 22 letech, takže do té doby jsem házel sunem a asi, asi pak to byl trend, no? že najednou začali, ono taky na ten sun je potřeba být velký, že jo, typu třeba Láďa Prášil, prostě dvoumetrový habán, který se roztáhne přes ten kruh a využije tu dráhu což každý taky není, že jo? tak proto, hmm. proto, se šlo, nebo proto dost lidí využívalo právě tu rotační techniku, která je podstatně těžší na naučení, je taková techničtější, proto že jo, když se koukneme třeba na štorla, který háze, háže do jednoho kýble a ty otočkáři to mají doleva, doprava, půl metru tam, půl metru zpátky, takže je to takový, je to takový nestálejší, ale, ale dá se tím asi hodit dál. No. Hmm. A když už se teďka podíváme trošku konkrétněji, ty loni se stal, jak jsem říkal, halovým mistrem Evropy, asi předpokládám největší úspěch. Považuješ to za svůj asi největší úspěch? Je, je, to takový, jako jo a ne. Samozřejmě super to zní, ale, ale taky třeba na tom světě, že jo, bronz, tak ten, ten, taky jako stavím vysoko, protože tam, protože tam jsem měl vlastně stejný výkon s Davidem Štorlem, před náma byl ještě Tom Walsh, takže, takže, to taky jako stavím vysoko. A potom ještě čtvrtý místo z Londýna, že jo, kde jsem přehodil světového rekordmana. <laughs> Od té doby už se mi to asi nepovedlo, myslím. Takže, takže to, tohle, no, to jsou takový asi, asi, dva, i když jako samozřejmě prostě neřeknu, když jsem mistr Evropy, neřeknu, že čtvrtý místo jako stavím myslím. vysoko, že jo, ale prostě mistrovství světa a mistrovství Evropy je, je trošku rozdíl. Jasně, ale každopádně to zní hezky, mistr Evropy. A potom následovala Olympiáda. To bylo asi z té strany trošku, trošku zklamání, jak, jak vlastně se stavíš celkově k té venkovní sezóně. No tak tam celkově ta sezóna byla prostě naprt, když to tak řeknu, protože jsem vlastně rok předtím jsem si udělal takový vážný zranění pravého třísla, který prostě furt se nějak nedařilo jako podchytit, asi jsem to, e, sám jsem se bál asi o to, e, šetřil jsem tu nohu a vlastně tím, jak jsem házel blbě, tak ještě vlastně jsem ji přitěžoval, takže ve výsledku to prostě tam šlo a třeba v Africe jsem na soustředění furt chodil že ho, za místní fyzioterapeutkou na jehly a prostě to jsem měl strunu místo čísla a jsem čekal, jako jestli to prdne, neprdne, ale říkáte si, že je olympiáda, tak bylo to takový hrozně na no. A pak samozřejmě do těch závodů se mi moc nechtělo, no. Hmm, hmm. No, jak vyšla letošní příprava teďka směrem sezóně? Jsi zdravý, všechno jde? Jo, jo, letošní vyšla, vyšla fajn. Samozřejmě z toho jsme se poučili, že jo, z té sezóny, z té minulý a, a snažili jsme se zařídit nějaký kompenzace, aby to, aby to tříslo bylo trošku lepší. A zatím jsem zdravý, no. Hmm. Vlastně ty jsi uh, zahajoval v Jablonci, uh, tam si hodil 21.18, jestli správně tady no, mám. No 19, nevím, no, <laughs> asi něco je, něco, něco, něco takového. To není vůbec špatný start do sezóny, ne? No není, je to, to... jo jako na to, ještě, že jak jsem to házel, tak uh jsem spokojený. Jo. jo. Teď máš zase vlastně druhý start, to bylo nakladně, tam byl trošku smolný, tam teda chyběl kousíček, abys vyhrál, ale tak druhý místo. No, tam jako, házal házela si v životní formě. Jo, tak... jako ten, ten, měl štěstí, že se trefil. No. Já, já, jsem měl problém s tricepsem, jak jsem říkal v rozhovoru, který vlastně vzniknul úplně nějakou takovou banalitou, že jsem se zvedal vlastně na tréninku, nějak mi louplo v lokti a pak pak e, asi se to nějak stáhlo kolem toho lokte a když mlátíte do té koule, tak e, tak prostě to převzali nějak blbě svaly a, a prostě mě to bolelo. Takže, ale jako samozřejmě házel jsem špatně, protože ten, e, ta myšlenka na ten loket tam prostě v hlavě byla a brzdilo mě to, no, takže mm -hmm. podchytit a dál, dál, jinak. Českýho fanouška asi hlavně bude zajímat příští čtvrtek Czech Indoor Gala. Tam seš jako jedna z největších hvězd českých, takový ještě želízko v ohni a tam budeš doufám už zdravý, všechno bude v pohodě. Tak já doufám, že už budu teď v neděli v Nehvizdech zdravý. a… a, a... Tak, takže ještě další jeden start do Czech bude. Jo, ještě, ještě, bude, ještě by měl být v Nehvizdech a… a... Na Ostravu se těším, protože jsem se doslech, samozřejmě nevím ještě v úplně o startovce, ale doslech jsem se, že tam bude můj oblíbenec v úvozovkách Konrad Bukověcký, Polák. Ty mi, ty mi tady prostě bere, ty mi tady, ty mi tady <laughs> otázky. Vidím tam, <laughs> jo, jo, No, takže jako s tím... Máte takovou rivalitu hmm. trošku, co? Jo, jo. Tak... Jako nemáme se úplně rádi. Tak... <laughs> Jak to vzniklo? Hmm, já už jsem o tom nechtěl úplně mluvit, ale on měl, on měl kdysi, jako my jsme za začátku byli celkem v pohodě, pak samozřejmě, že jo, já porazím jeho, on porazí mě, takže, ale tak tohle se děje i mezi nejma, ale prostě ne, ne úplně si nerozumím a i spoustu Poláků, co jsem tak slyšel, jako že uh, úplně nemají rádi tu jeho takovou floutkovitost, nebo já nevím, jak to říct, takovou je prostě dost. Uh, Namachovaný? Tak, no, tak. Jak, jak bych to zaobalil jinak. Ale jo, jako už, už byly nějaký excesy, třeba s Anitou Lodarčik měl prostě úplně uh, nesmysl, že ohledně skolimovského memoriálu a prostě takový jako. Takže není to jenom věci. s tebou, on má spíš problémy, tak asi no, všeobecně. No, i co jo? jsem slyšel s ostatním jako a Polákama, takže je to takový jako. Ne, každý si s ním sedne, no, asi Jasně. tak. Takže o to víc to bude trošku jako pro tebe taká motivace na domácí půdě ukázat, že tam se špánem ty. Jo, tak jako by každý stal. Vždycky, vždy, vždy, když se potkáme, tak je to takový jako na jehlách trošku. <laughs> Jaký výkon by podle tebe jako seděl tomu, tomu vlastně nejlepšímu mítingu nás, kam bys tam to chtěl poslat? Tak, no, jako byl bych rád, kdyby se mi už poved, kdybych se trošku jako vyházel a poved se mi, mi nějaký závod opravdu, s bych měl radost, takže a myslím si, že tak 21 20, 20 půl, že, že určitě tam určitě tam jako je ve hře. No. Hmm. Tvůj osobní rekord je přes 22 metrů v hale i venku, mám to správně, jo, jo. jo i, i venku, ale v hale je o trošičku delší. Vysvětli mě, jakoby, samozřejmě u nás běžců je to jasný, jak jako ovlivňuje hala moc uh, jako výkon, ale u vás uh, hraje tam roli třeba počasí, může jako vítr nebo něco takového hrát roli jako koule? <laughs> tak na vítr je ta koule moc těžká. No právě, no. <laughs> jako, že, tak co, co vlastně ovlivňuje <laughs> to, to, že třeba v hale se může házet jinak? Nebo... Ale asi, asi, jediný co, tak že ten kruh je rychlejší, prostě samozřejmě beton nikdy nebude, nikdy nebude tak hladký jako, jako ty, jako ty dřevěný kruhy, že jo, který jsou vlastně nějak lakovaný, barvený, takže ta, ta gumová podrážka potom prostě odjede rychlejc. Některý i pružej, že vlastně, když člověk dopadne, tak ono ho to malinko přizvedne. Někomu to vadí, že jo, když tam je třeba moc dlouho, že mu to brnkne jako do té nohy, ale spíš si myslím, že to byla prostě souhra toho, že jsem měl asi enormní formu a, a vlastně ještě, ještě jeden rok potom byla taková jako možná i větší, že jsem si dal lepší tréninkové osobáky, ale se to nepo, nepodaří na tom správném závodě. A, a, zase na druhou stranu v létě, když ta forma je, tak těch závodů je víc, že jo? přece no v té hale prostě se to nemusí sejít a nemusí být člověk třeba tak vyházený, protože jako když už, když už je to na takový hraně, tak opravdu se musí sejít jako spoustu věcí, musí se člověk dobře vyspat, že jo? musí technicky být dobrý. Není to, na to, není to o tom, jako, že bych dobře natrénoval, přijdu, vemu koule, hodím, mm -hmm. Je to prostě opravdu, když bychom se bavili o nějakých 16 metrech, jako tak 17, 18, tak se to dá. Ale opravdu takhle kolem těch 22, že jo? Výjimka je trošku Ryan Krause, který tento tam, jako ten, ten, má vlastně takovou jako učebnicově jednoduchou techniku, že vlastně tento tam může sypat jak chce. No? Mm -hmm. No, já jsem se správ... jestli jsem se správně koukal, tak ty jsi na devátém místě historických světových tabulek v hale, což je jako fakt hustý. A, a jako považuješ se trošku spíš za ten halový typ, jako sedí ti teda tady ten typ k toho kruhu nebo tak, dalo by se říct, že? Jako možná... Asi jo, protože jsem, protože jsem rychlostnější typ vlastně. Pak jsou ty, co jsem říkal, takový ty mm -hmm. silový, prostě, že trávě jenom stíhají posilovnu, posilovnu a sektor vrhařské koule. A tak těm zase jako ta rychlost třeba nemusí tolik svědčit, protože jim jde o to přepětí, a já naopak se musím co nejrychleji roztočit. vlastně, a protože nejsem až tak silný, jak oni, prostě mi mm -hmm. asi pán Bíček nenadělal <laughs> prostě takovou sílu, tak vlastně musím využívat tu, tu rychlost, která. Díky tomu kruhu, jak jsem říkal, že umožňuje, uh, nemá takový odpor v určitý yeah. botě, tak to, to pomůže, no. mm. Tak uh, letošní sezóna vlastně halová, tak vrcholem bude asi mistrovství světa. Uh, předpokládám, že ty se asi na to taky trošku soustředíš, ale jak moc to bude reflektovat tu, ty poslední roky, jak jsi říkal, třeba s tou gravitací? Bude tam zase takováhle konkurence, jak v posledních letech, nebo ta hala je, že třeba, třeba i američany tolik nechodí, nebo jak to u vás je? No já když si, když si vzpomenu vlastně vzpomenu, tak uh, když byl tady v Praze, s, uh, jsme se potkali na pár tréninkách, tak uh, potřeboval jako azyl, než pojede do Polska na závody, tak uh, ten říkal, že jako dlouho halu nešel a že mu to i přijde líto, že oni třeba šli v New Yorku nějaký závod, ale, ale vlastně na ten, na ten třeba svět nevocestovali a takže jako si myslím, ten vypadá, že by asi tu halu chtěl jít. Ryan Krauser vypadá taky, že půjde. Určitě vím, že v oba dva půjdou ten meeting v tom New Yorku. Mm -hmm. Takže to vypadá, že by, že by asi mohli jít tu halu. No. Samozřejmě Romany už víme, ten teď měl nějak, že jo, taky COVID. Pak uh, měl nějaký problém, že se zranil na tréninku nebo něco takového. Takže ten měl přijet do Nehvist. Nakonec toho nic nebude, že půjde až svět. Takže to je další vlastně aspirant, takže jako kvalit, kvalitních soupeřů tam bude hodně, no. Ale tak uh, vzhledem k tomu, že jsi teda trošku halový typ a <laughs> mohlo by to být dobrý, tak třeba by to mohlo i cinknout, ne? To se uvidí, no. Jako samozřejmě Bělehradskou halu znám, byla to moje první medaile v 2016, myslím. 2017, 2017. 17 asi. Tak, uh, takže to, no. Takže uh, mám možná výhodu oproti ním. Dobře. Uh, <laughs> Dobře, Nehvizdy, Ostrava ve čtvrtek a pak máš ještě nějaký další starty, ať víme, kde sledovat Tomáše Stanko. Uh, pak, pak mám vlastně, 11. bych měl mít nějaký Polsko a teď nevím, jestli je to Loč nebo Toruň. <laughs> ne, to, rym, to, to, to nebude. To bude Loč podle bude, to, bude to Loč asi 11. února a pak myslím, že možná Madrid za pár dní, že jsem to řešil s manažerem. Jo. Uh, co, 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 tak to je takový nějaký nástřel, nástřel vlastně, Jasně. nebych se měl objevit. U vás teda, jak si sám říkal, je asi důležitý se takhle by vyházet. Takže není to tak, že bys prvním, prvním závodem sezóny tam vystřelil prostě 22. Je to fakt, jak jako vyházet? Jako to prostě potřeš dostat do ruky nebo to, to To, to dělám, ale samozřejmě je to, je to takový, protože máme objemovou přípravu, že jako, jako asi kde tak tam se spíš zaměřuje na takovýto. to, když to řeknu lidově, nabušení vlastně, tak dostat do sebe co největší váhy v největším objemu a tak dál a udělat ze sebe takový to hovátko. a pak se to vlastně uh, převádí do ty rychlosti, dynamiky a samozřejmě, když jste, že okay, a tohle, tak se hází v objemu jinak, než, než vlastně v v té top kvalitě, kdy už to musí být fakt rychlý a a musí se přesně mm. scházet dohromady takový ty že prostě mi nesmí ujet o kousek pánev a tady to nesmí mít takhle ruku a už je to takový jako jak broušení diamantu, no, když mm -hmm. to tak řeknu. A samozřejmě čím, chce to taky nějakou dobu, jak u koho, že jo, kdo je levej na techniku, kdo není, ale chce to, chce to nějakou dobu, než si to, než si to tělo prostě na to zvykne samozřejmě. A i v té třeba načince v posilovně, tak taky už se prostě ubírají ty a se uvírají se opakování a se prostě třeba jdou se jedničky nebo prostě takové pyramidy a to tělo se mění a musí se to změnit i do té techniky a než si to sedne, tak je to prostě pár dům, dá se říct, než, než, se to dá prodat takhle na, na, tom závodě. No. O vrhačích jsou takový, jakoby, dejme tomu, mýty prostě kolujou, že, jo, že váš trénink je prostě vlastně o tom, že si jdete do posilovny, jak si jdete zaházet a jdete do mekáče, což je samozřejmě blbost, že jo. Když si můžeš jako přiblížit aspoň trošku, jako objasnit, že ten váš trénink je vlastně taky těžký, že to není jenom právě o takových, jako, že si můžete užívat jako života a, a tak je to. Tak snažíme se užívat života asi jako Jasně. každý, ale je to, je to právě o tom, že Většinou, když jdem něco, jde něco, na tom stadionu nebo v té hale, když nás jako vidějí třeba jiní lidi, tak je to takový, že byste si řekli, takový jako by lehčí trénink. A pro nás jako je to lehčí trénink, protože je to vlastně takový bez zátěžový, jenom na ten kotník, aby prostě byl třeba rychlej, jdem nějaký třicítky naplno nebo žabáky a takový. Není to nic vlastně výkonnostního, když bych tak řekl. Ale nejtěžší, nejtěžší, fáze u nás je opravdu ta objemová posilovna, kdy, kdy chodíme prostě dřepy, dřepy přes 200 po deseti opakováních. Jo, a, a, tam je to, a to většina lidí právě nevidí, když třeba s náma nejsou v Africe nebo něco takového. A, takže, takže tam, no, a to, to zase si nedovede moc představit, uh, více bojář, běžet, ne, že jo, ne, ne, do dálky a vůbec, tak dále. Mně to zase toho no, no, Ale jako by všichni dělají činku, ale nedávají takovou, protože ji za stolik nepotřebujou jako my, tak k tomu nedávají až takovou váhu. Jo. Udělají si přemko, dají si tenhle cvik, tamhle ten cvik, zacvičí si břicho a jdou se zase třeba vyběhat. No, to my už potom nemůžeme, protože je člověk tak dobytej, že jo, z těch dřepů, že prostě se sotva odplazící posilovny. Jo. A ty si vlastně, jestli to správně datuju, minulou sezonu se vrátil ke svým uh, původnímu trenérovi, panu mm -hmm. Stehlíkovi, mm -hmm. kde vlastně vám za poslední mm -hmm. rok vznikla fakt jako dobrá skupina. Jestli vím, kuci forejí, že jo, jsou tam taky u vás. Mm -hmm. Jak moc hraje roli vlastně u vás ta, ta skupina? Pro nás běžce samozřejmě, si navzájem pomůžeme, taháme si úseky a tak, ale u vás je to té partie a tak. Tak u nás je to tak takový jako podobný taky asi takový nej jak vy si taháte úseky tak u nás je to asi v té posilovně takový jako mm -hmm. že prostě když že jo, videte, Vám tahají úseky, aby prostě jste šli kvalitně a to, jo. tak u nás je to to samý, že prostě jdu činku a když už už prostě zkomírám a úplně nemůžu, že? tak když se udělá atmoška, tak je to stejný vlastně jak na závodech, že prostě se člověk vyburcuje a nebo jsou nějaký sásky. Takže se hecujete prostě no, navzájem? Nějaký koleň, někdo třeba, <laughs> třeba, no, jakýkoliv, někdo hraje třeba. Jak kdy, o co no, třeba o stejky jsme se sázeli v Africe. A, a prostě taková, jako líp se to snáší i ta bolest, že Že si pak pofňukáme, mě bolí nohy a mě taky bolí nohy a <laughs> tak to takový. Takže je to teďka vlastně, ta parta je tam dobrá, jo. i díky toho to možná teďka bude o to kvalitnější? Jo, tak je to samozřejmě, na jednu stranu sice stárnu a jsou nějaký, nebo byly nějaký zranění, takže ale určitě, určitě to takový ten impuls, že se člověk, člověk typu mě, takový společenštější, tak určitě se kvalitněji připraví, než kdyby byl sám, protože prostě jít jenom sám s trenérem do posilovny je takový mm -hmm. jako jo, je s ním každý den a není tam takový hec, jako když jsou tam ty ostatní kluci a já nevím, řekne se, teď dám, mám ty, ty třeba skupou fory, ten se sázel, že to, co on dá na bench jednou, tak já dám desetkrát a, a takový, no, prohrál jsem kolu, no, ale prostě normálně bych se nezmátil, že jo, tolik, protože by mě to ani nenapadlo. OK, tak to je super, že vlastně i, ty, i ta, vlastně u vás ta parta takhle jako funguje. A když se podíváme dál do vlastně sezony po hale, tak letos Evropa, svět. <laughs> to je docela jako dost, dost velký, dost velký jako kousek, zvládnout asi v oboje, na oboje se připravit. Budeš se připravit na jako víc, nebo máš nějak to už jako v hlavě trošku srovnaný? Jo, tak samozřejmě už jsme se o tom bavili, jak s trenérem, tak, tak třeba zelenou Fibingerovou. Je to, je to takový nezvyklý, ještě když, jak, když by to bylo naopak, tak samozřejmě je to, je to jednodušší na rozhodování. Jenom pro diváky upřesním, že první je svět a pak až je jo. Evropa. Ještě jsem se dozvěděl, že je to vlastně 14 dní mezi sebou a ani nejde tak to udělat, jak kdybych tam měl třeba na meeting, že bych přijel dva dny dopředu, tím, aby mě nepoznamenala vlastně ta cesta k té Evropě zpátky, yeah, yeah. Uh, protože máme snad asi čtyři dny mezi kvaldou a finále, takže to je prostě takový uh, ty posuny. No, nevím, ještě nechtěl jsem to řešit do té doby vlastně, než, než budu než budu v Africe, třeba protože nevím, jak se povede halový svět, jak meetingy, jak budu zdravý, nevím, jak se povede Afrika, že jo? to prostě člověk takhle nemůžu bouchnout do stolu a tady, tady se rozhodnout, jestli pojedu v oboje nebo ne. Mám to nastavený tak, že odjedu svět, teď halovej, budu se snažit co nejlíp připravit a asi podle toho, jak na tom budu v létě nebo tak nějak takhle na jaře, tak podle toho se uvidí, jak se, jak se zachovám. No. Mm. A ty už to zmínil velká postava české atletiky a hlavně koule Helena Fibingerová. A jste nějak jako právě takhle, že ti třeba radí v, tréninku nebo třeba i s takhle směrem k těm závodům? No na tréninku se nepotkáme většinou, protože ona má svý práce dost, že jo? Jasně. vlastně v atletice RSO. SRO. SRO. <tějí se z Komolou> takže to se moc nepotkáme, ale samozřejmě pomáháme po marketingové stránce, takže, takže si voláme a předáváme taky různé zkušenosti. A na, na většině závodů se vlastně potkáváme, takže, takže tam je mi takovým talismanem, dá se mm -hmm. říct, a radí, že jo, protože taky má zkušenosti, co taky. Má jich mnohem víc než já, samozřejmě. A takže, takže taky, taky mi z tohohle pohledu dokáže pomoct. Mm -hmm. A když já špatně, tak mi slibuje, že mi dá facku vždycky. <laughs> no, tak to bych ne nechtěl bych dostat no, facku, tak to... Dobře. Já tady mám ještě jakou poslední věc připravenou. Vlastně prostředí atletiky se v posledních letech hodně mění, jak se týče Pravidel některých různých, nebo tak, tak u vás koulařů se v poslední době, ale už to není takový trend úplně posledních let, už je to další dobu, že se hází na netradičních místech, třeba mm. že se hází na náměstí nebo, nebo v nějakém obchodě, nebo tak. Jak ty se na tohle díváš, sedí ti to, nebo myslíš, že to je třeba lepší pro atletiku, jako pro, pro atmosféru, uh, pro lidi? No, myslím si, myslím si, že to je určitě přínos, je to taková, jakoby, uh, jak to říct, naservírujete tu atletiku prostě těm lidem, kteří by třeba nepřišli ani, jo, ale jdou třeba v Německu, to funguje úplně úžasně, že mají prostě nějaký série meetingů, rozhodnou, nebo v Polsku rozhodnou se, že tam dají, já nevím, tyčku, kouly a vlastně tohle se jede, mají jich třeba pět, šest, víc, záleží, záleží podle možností a vlastně i ty lidi, kteří třeba na tom náměstí jsou, projdou, tak vlastně se podívají, hele, tamhle je nějaký humbuk, jo? dojdu se podívat a ví, že prostě najednou ta atletika mm -hmm. není, není nutný, aby byla jenom na těch stadionech a přiblíží se to, je to něco jiného pro ty závodníky, atlety a je tam taková specifická atmosféra. Ty lidi se obalí vlastně kolem toho sektoru, ať už je to takoule nebo, nebo tyčka, nebo vejška, cokoliv. A přijde mi to takový, jako víc nahypovaný, jo? Že, ta, že ta atmoška prostě přece jenom na staďáku, sice je to hodně lidí, máte tribuny a tak dále, ale jsou od toho sektoru jsou prostě daleko a ty lidi tam mají hodně, hodně lákadel, jakoby na co se soustředit, mm -hmm. něco vás může rušit, že start stovky a takovýhle, že jo? představování několik minut a, a, tady je to prostě zafokusovaný čistě jakoby jenom na ty disciplíny. No. Takže já jsem pro to určitě příznivce a myslím si, že je to taková jako za mě, že je to asi taková by nejlepší reklama, investice do nějaký tady té propagace té atletiky, no. A v Česku v tomhle má tradici hodně tyčka, to vím, že byla, že jo, pražská tyčka a mm -hmm. tady tyhle ty meetingy, které jsou. Je něco takového koulařského v Česku? Tak byla, co si pamatuju, tak byla, že jo, v táboře, když bylo mistrovství republiky, tak jo. vlastně bylo na náměstí. Byl závod, kde se dokonce dovez betonový kruh, což je jako takový neúplně často k vidění, protože má několik set kilo, je to prostě mnohem, mnohem snažší je tam dát třeba holovej, jako to dělají třeba v Polsku nebo tak, a, a myslím si, že to bylo jako úplně fantastické. To, to, co se vlastně dělá, že ho v Třinci byla tyčka, mm -hmm. myslím, v Olomouci vejška, že ho se dělá ja, na náměstí, ja, ja. takže i v nákupních centrech, že jo, se dělá taky tyčka a... Tam ta by byla možná, když to někde mimo, trošku do Zlatnictví třeba. To bych, to, bych, to bych úplně nedával do nákupního centra, protože samozřejmě i ty lidi uh, nečekají, že to může uletět, že jo, jestli no, je prostě je. řeknou, ale většina háže na střed, tak to asi půjde na střed, že jo, a vůbec se nenapadne, to je vidět i v hale, že prostě spousta těch běžců, skokanů, mm -hmm. uh, já nevím, kdo ještě je, tak prostě nekoukají a vůbec <laughs> rozhodčí a vůbec je vlastně nenapadne, jako, že ta koule může, může se stát, prostě se ten hod nepovede a může skončit i v síti, v síti anebo může přeletět. Vlastně mně mm -hmm. se to jednou povedlo, že jsem v půlce vlastně oficiálního toho polanikového dopadiště, tak v půlce jsem přehodil prostě ten, mm -hmm. ten že jo, sloupek, no, prostě což by se nemělo stávat, ale ta koule na těch metrech už prostě má takovou trajektorii, že i hmm. to oficiální, ten sektor je prostě malý, no, hmm. nebo nízký takhle. Takže za tebe by teda byla třeba cesta tady v Česku něco taky udělat, byl to určitě pro, jo. Na, náměstí. Jako na náměstí. Jo, jako stop, na náměstí, jo, indoor určitě ne. <laughs> Dobře, dobře, tak třeba se to podaří a dostaneme atletiku jako zase bylo, bylo by to super, no, protože i to povědomí, myslím si, že by se o tom mnohem víc mluvilo, že jo, že, uh, jenom by, chápu, že je to určitě nákladný a tak dál, ale, ale za mě, za mě jako fajn cesta. A nejenom, ne, nemyslím to teď jako čistě na kouly, ale spoustu jiných disciplín se dá udělat, že? Jasně. A vlastně doručit to těm divákům, který by se ani na to nemuseli třeba chtít podívat, ale ze zájmu by si k tomu mm -hmm. cestu možná našli. OK, tak to je super. Já, jako by se nás poslouchá nějaký, samozřejmě, tady manažer meetingů nebo mecenáš, který by chtěl uh, si uspořádat takovýhle něco, nebo samozřejmě, pokud byste chtěli něco ve vlastním městě si udělat, tak napište Tomáši Staňkovi a to máš rád přijede a ukáže vám na náměstí, jak se vrhá To uh, Tomáš, já ti moc děkuji, že jsi byl hostem a udělal jsi tady čas na podcast a budeme ti držet palce uh, jak v neděli, tak ve čtvrtek na Check Indoor a doufejme, že. Tam to plákovi, to... že mu to tam ukážeš. Já moc díky za pozvání, bylo to fajn. Děkujeme, že jste nás poslouchali až sem a doufám, že se vám to líbilo. Dejte nám to samozřejmě, jako vždycky, vidět na sociálních sítích a všude jinde. Pokud máte další nějaký typy, koho byste rádi slyšeli, viděli, tak nám to taky napište a mějte se hezky. Ahoj. Díky, ahoj.